Já jsem... Vůbec? Tony. Jo, Tony. Matony. Tony. Matony, Matony. Matony, Tony! A No! já jsem master z ulice. Plus. Jo, to by bylo... Takže, A já komu... se jmenuji Smartman. A Nevím, já proč jsem si jsem to vybral. Dogman! A teď udělám nějaký držkopat. Sledujte. Počkat. Teď sledujte mě spíš. Nuda. Teď já. Chytni to. Ať jsem pořádnej. Jasně, už to bude. Tak jo, můžeš. Papa, Papa. vidíš? Docela dobrý. Tak jo. Ty zvládneš. Oh man, no a já jsem se tady bouchal pod Tak jo, budeme natáčet Minecraft. Pak, hej, co děláš?